Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes bude naše téma služby a konkrétně se teď podíváme na to, jak říct kam jdu nebo kam jsem šel nebo šla. To znamená, že se podíváme na předložky, které používáme, když mluvíme o pohybu někam. To je něco, co jsme se už učili, takže je to takové opakování, ale taky se podíváme na slovní zásobu, která souvisí se službami. Takže to budou lidé nebo firmy, které poskytují nějaké služby, kteří pro vás můžou něco udělat. Tak první předložka, kterou použijeme, je k nebo ke. Takže například kadeřník, jdu ke kadeřníkovi. Jestli si chci nechat ostříhat nebo obarvit vlasy, tak řeknu, že jdu ke kadeřníkovi, a nebo obvykle na tom místě pracují ženy, tak potom řeknete, jdu ke kadeřnici. Ale často se v mluvené češtině používá jiné slovo. Lidé nebo ženy normálně říkají slovo holič. Takže jdu k holiči. A jestli chcete použít ženskou formu, tak jdu k holičce. Dál můžete jít například ke švadleně. Ke švadleně byste šli, kdybyste potřebovali něco ušít nebo něco opravit, nějaké oblečení. O švadleně už jsme mluvili nedávno, když jsme mluvili o tématu řemeslníci. Dále můžete jít také například k ševci. Nominativ toho slova je švec, ale řeknete, že jdete k ševci a nebo k obuvníkovi. Kdybyste potřebovali opravit boty, tak jdete k ševci nebo k obuvníkovi. Samozřejmě, když chcete koupit nové boty, tak jdete do obchodu, který se jmenuje obuv, do obuvy. Dále, když mluvíme o službách, byste mohli jít například ke kosmetičce. Kosmetička vám udělá kosmetiku, takže jdete ke kosmetičce. Jestli potřebujete něco opravit, tak můžete jít nebo jet k opraváři. Tak použiju tu mužskou formu, obvykle to dělají muži. No a teď se podíváme na další předložku, to napíšu tady vedle a to bude do. Takže k nebo ke používáme, když mluvíme o nějakých lidech. Do používáme, když mluvíme o nějakých domech, budovách, o nějakých firmách například. Takže když jdete ke kadeřníkovi, můžete taky říct, že jdete do kadeřnictví. Další, například jsem řekla, že jdete k opraváři. Místo, kde opravář pracuje, se může nazývat opravna.
takže můžete jít například do opravny a opravny můžou být různé, ale v knize máme příklad opravna obuvy. Takže tam pracuje švec nebo obuvník. Dále můžete například jet do autoservisu. Tam pracuje automechanik nebo opravář aut. Takže můžete říct prostě jedu do servisu nebo do autoservisu. Jestli jdete ke kosmetičce, tak možná jdete do salonu krásy. No a ještě bychom použili 2 příklady, které jsou v učebnici Český krok za krokem 1 na konci 17. lekce. Jestli chcete nové brýle nebo potřebujete opravit nebo vyčistit brýle, tak jdete do optiky, nebo můžete použít ještě adjektivum oční, takže do oční optiky. No a jestli máte například špinavý kabát, který chcete mít čistý, tak jdete do čistírny. Další předložka, kterou můžeme použít, by byla na. Tak to napíšu tady pod tím. Na se používá v některých případech místo do. Můžu vám dát pod video nebo tady do karty odkaz na video, které jsem už na to téma udělala. Už jsme se učili, kdy používáme na. Takže v tomto případě, když mluvíme o službách, můžete jít například na, už jsme tady měli, na kosmetiku. Teda ženy asi. A když už mluvím o salonu krásy, tak tam taky můžete jít na pedikúru. Tak tady se píše čárka nad U, protože je to cizí slovo, ne české. Nebo na manikúru. Jestli to někdy vidíte s kroužkem, tak ti lidé, kteří to napsali špatně. A dál byste mohli třeba jít na masáž, k masérovi nebo masérce, nebo do masérny. A potom, když potřebujete benzín, tak jedete na hovorově benzínku nebo na pumpu, na benzínovou pumpu. Nebo na čerpací stanici. To se taky používá. No a ještě bych sem přidala jednu předložku a to je pro. Jít pro něco nebo jet pro něco znamená, že si tu věc někde vyzvednete. To znamená, přijedete, něco vezmete a jedete zpátky domů. Takže například, když jdete do opravny obuvy, můžete tam jít pro boty, pro opravené boty. Nebo jste šli do oční optiky, kde pro vás vyrobili nebo opravili brýle, takže jdete pro brýle. Jestli jdete do čistírny, například vám tam čistili kabát, tak jdete do čistírny pro kabát. No a ještě jeden příklad, možná jdete nebo jedete do autoservisu, kde vám opravili auto, takže tam jedete pro auto. Takže jestli něco, můžeme taky mluvit o lidech, někoho,
někde vyzvednete, jdete nebo jedete někam, vezmete věc nebo člověk se k vám přidá, potkáte člověka a potom jdete zpátky, tak v češtině se používá předložka pro. Ještě vám tady napíšu něco, co jste už možná poznali, ale jestli ne, tak ke nebo k, to se používá s dativem, ke komu čemu, pro to se používá s akuzativem, pro koho co, do se používá s genitivem, do koho čeho a na se používá taky s akuzativem, na koho co. Tak tohle byla hlavně slovní zásoba z učebnice Český krok za krokem 1, ale myslíte, že tady chybí ještě něco důležitého? Jestli ano, můžete mi napsat pod video, kam často chodíte a proč. V dalším videu se podíváme na nějakou užitečnou slovní zásobu, když si potřebujete domluvit, že například půjdete na masáž nebo do optiky nebo na kosmetiku. Jestli potřebujete domluvit konkrétní termín, tak jaké fráze budete potřebovat? Jaké fráze se vám budou hodit? Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte a budu moc ráda, když mě podpoříte i přes super díky nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Díky moc a přeju krásný den.